Možná už ti začínám i věřit. Vidíš? Počkat, neříkal Kuro, že cítil i trpaslíka? Není to tak, kamaráde? Ano, nepochybně. Není tím pádem zvláštní, že u sebe podle všeho stále mají trpaslíka? Asi se k nim nově přidal jiný trpaslík. Víme jistě, z koho se jejich družina skládá. Takže, ti vysocí lidé jsou Laios a Falin. A pak máme východněna jménem Shuro. Ten trpaslík, kterého jsme před chvílí viděli, je Namari. A ta elfka je Marsil. Nesázal bych na to, ale myslím, že ten půlčík je Chilchak. Pokud jsou to Toudenovi, tak to znamená, že Shuro, Namari a jeden ze sourozenců chybí. Aha, takže ta žena z dřívějška byla Namari. Víš o tom něco, Dajo? Jen její jméno, protože je slavná. Je dítětem někoho jménem obchodník Čepelí. Hustý jméno. On je ten, co se zabýval obchodem zbraní a brnění na tomto ostrově. Jednoho dne zmizel potom, co byl nachytán při krádeži peněz. Jedná se o incident, který zkazil Lordu ostrova pohled na nás trpaslíky. Od té doby se potýkají s mnoha těžkostmi. Včetně mě. Pochybuji, že by se jakýkoliv rozumný trpaslík rozhodl ji nahradit. Tak náš trpaslík rozum postrádá. Mikbel má pravdu, páchnou nebezpečí. Máme pár informací o tom Chilchakovi. Na svůj věk je to celkem pohádkář. Asi si myslí, že reprezentuje všechny půlčíky na ostrově. Že když uzavírá smlouvu, říká, uzavřeme to přes cech a zaplatíte mi makléřský poplatek. Je to malý chamtivý parchant. Nejsem tak tupej, abych se připojoval za takových podmínek. Kdyby cech zjistil, že jsem si najal kobolda, určitě by mi to zatrhli. Bys nechtěl. Rád pro mě pracuješ, že Kuro? Mik mě živí, lepšího šéfa bych si přát nemohl. Vsadím se, že pro něj ten chudák dře zamrzkej peníz. Neměl bys říkat takové věci jen na základě spekulací.